Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Tak já vítám Lovi u tohoto videa. Samozřejmě ty lvy, kteří mají měsíc ve lvu. A podíváme se, co nám řeknou špalíčky. Pokud vás oslovili špalíčky nějakým způsobem, nezapomeňte, že jsem vypracoval roční online seminář, ve kterém používám automatickou kresbu, a kde do hloubky pracuji se špalíčky. To je docela zajímavý seminář. Mám ho rád, hezky se tvoří. Tak je v nabídce v e-shopu, kde do něj vstoupit kdykoliv. No a já už si teď tady zamíchám karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to. Co vás čeká v březnu. Tak zdá se, že vy si vstoupíte do toho měsíce poměrně dost meditativní energii. Zajímavá trojice karet, opravdu hodně meditativní. Je tady vzpomínání také na někoho, kdo zemřel nebo kdo už je pryč. Je tu přechod do světla, vzpomínání na něj. Ale i jinak to může představovat samozřejmě hodně kontemplační energie. Tak, když se podíváme, s čím vstupujete do toho měsíce, tak je to právě karta jezero, která představuje víceméně tu meditační energii, protože tu sestupuje duch do hmoty a tvoří se nějaký zárodek. Je to nicméně velmi příjemná energie, řekněme. Uprostřed máme kartu Já sám, která hovoří o tom, že já sám všechno udělám a ty se mi koukej stranit. Jdi ode mě dál. Je zajímavé, že tím vzniká nějaký pocit viny na druhé straně. Konzilium jako nejslabší vliv, ale něco, na co byste se měli naopak zaměřit, že vy sami, tak jak si to tady dáváte do předsevzetí, můžete málo teď udělat, vy potřebujete využít nějakého konzília, potřebujete si vzpomenout na nějaký proces, ve kterém jste poznávali, učili se ze zvědavosti. Dohled učitele je tady hodně důležitý a v souvislosti s kartou vina mi chodí, že velkým učitelem pro vás může být v tomto měsíci matka, a pokud vaše matka nežije, tak se právě může vracet ve vzpomínkách a může poupravovat vaše nějaké záměry. Je tady totiž i karta sdílení vědomí, spojení s druhými lidmi
A to jak těmi, kteří žijí, tak těmi, kteří nežijí, protože to je karta sudiček. Zdá se, že se svými záměry se můžete dostat do nepříznivého období, kdy budete potřebovat návody, jak dál, kudy dál. Ukazuje se na to, že budoucnost vnímáte i jako nestabilní. Vnímáte i to, že jste ovlivněni prostředím, ve kterém jste vyrůstali nebo ve kterém i teď žijete. A když se podíváme na výstupní kartu z toho března, tak je tady velmi zajímavé, jakým způsobem manipulujete druhé lidi. Že je vlastně obklíčíte, že vlastně je pronásledujete. A zdá se, že to je jedná o nějaký slovní proud. A kdy chcete mít nějakou diskuzi pod kontrolou a nedovolíte člověku, aby vlastně se naladil nebo aby si počkal, co mu k tomu přijde, vy ho vlastně utlučete argumenty. Přijde mi, že tahle ta karta hovoří i také o možnosti, že se něco obrátí proti vám, zejména tam, kde je dohled učitele. To znamená, tam může dojít k tomuto procesu reverzně. To znamená, vy budete těmi, komu se přistřihnou křídla ve smyslu, že se klepne přes prsty. Jo. Vy se tady pak dáte stranou. Jezero a potrestaná pýcha. No, zdá se, že ten začátek března je takový veselější, jako kdybyste si užívali svoji cestu. Úplně mi teď chodí podle těchto karet, jako princezna Krasomila, jak jede s Miroslavem na té kládě a jak hupnou do toho jezera. A tady to mi teď přijde, jak ta potrestaná pýcha, jak když je pronásledujou. To je zajímavý. Nicméně máme tady světelný most, který pro vás znamená jediné, že se něco ve vašem životě rozpadá a ten světelný most něco spojuje. Spojuje to, co se rozpadá, ale vy můžete mít tendenci to rozpadání zastavit, přičemž to není cílem. Cílem je uvědomit si duchovní spojení mezi vámi a tím, co se mezi vámi a druhým nebo situací rozpadá. A je tady hodně té něhy. Tahle ta karta té vzpomínky a toho světelného mostu, ta mě vede k zamyšlení, jestli tady někdo nepečuje o nemocného člověka, třeba nemocnou maminku. A tadyhle v tom by to pak znamenalo, že vlastně jí věnujete lásku, péči, pozornost, něhu, že si ale uvědomujete svoji vlastní situaci, která nemusí být záviděhodná, můžete mít problémy s finančním tokem, jak to všechno ukočírovat. A zároveň byste potřebovali nějaké rady, které by vám pomohly tuhle záležitost nějakým způsobem upravit. Třeba nejste kovaní v péči o druhého člověka, když má velké zdravotní potíže. A tady se vlastně rozpomíná na všechno. Tyjo. Tak jak to udělat? To má horečky, všechno jí bolí. Tak co teď? Poradit se? A nebo si rozpomenout, jak to dělala moje maminka, když jsem byl malej. I mi chodí, že ta ochrana, která tady je, je tu vztažená ke sdílení toho vědomí, že vlastně vám může potom přijít, co dělat, jak se rozhodnout. A také tady vlastně informace, že já sám to všechno nezvládnu, že
díky spojení tu situaci, která je možná těžká, mohu zvládnout. Jo, jeden člověk těžko asi se bude 5 let v kuse starat o jednoho nemocného člověka, který se třeba ani nezvedne z postele, mě napadá. Jo, že asi tam bude muset být nějaký odpočinek, asi tam bude muset být někdo, kdo mě vystřídá. A teď já to sice dávám na příkladu té nemocné maminky a někoho, kdo se o ní stará, ale tohleto je vlastně jakýkoliv projekt, jakákoliv záležitost, která bere váš čas, pozornost, kam musíte věnovat tuhletu energii lásky, něhy, vyžaduje to stejné věci. Možná byste o některých věcech mohli začít tak uvažovat. I o lidech. Co kdyby tenhle člověk byl teď nemocný a já o tom nevím. Nehodila by se mu moje pomoc? Proč máme na konci potrestanou pýchu? Co se změní v březnu? Zneužívání dětí, závislost, děti. Ty děti tady hrajou velkou roli. Možná je to i péče o děti, že jsem to stanul, že dítě se stará o maminku, ale i maminka se může starat o děti. Zneužívání dětí může být, že jim dávám na bedra něco, co je tíží a co jim nenáleží. Může to být i takové přehnané požadování po dětech, aby mi pomohli s něčím, co je mojí odpovědností. Že přenášení odpovědnosti. Děti se tady objevují 2x. Děti a sdílení vědomí dětí. Děti sdílí informace, děti sdílí svoje zkušenosti a je tady ochrana nad zneužívanými dětmi také. To znamená, pokud někdo prošel zkušenosti zneužití, tak tady v březnu je velká ochrana, která je pro vás připravená. Možná se něco pohne kupředu. Závislost někoho na dětech. A tím je vlastně zneužívám, že na nich visím. Opilý muž myslí na pití, závislost na alkoholu. Já sám to zvládnu, prostě přestanu pít, když budu chtít. Poušť, vyschlost, vnitřní vyschlost. Takže tady máme i závislost alkoholovou. Děti a vzpomínky na pravěk. Možná by bylo také záhadno se trošičku vrátit do energie dětství. Abych si vzpomněl, jaký jsem byl, když jsem byl malej. Abych ty svoje děti tak třeba nesekýroval. Zneužívání dětí a mám tady zárodek a já se ptám, není zneužití v tuto chvíli to, když si situaci zjednoduším a půjdu na potrat? Co když je něha klíčem? Něha k sobě. Co když je teď ten bod, kdy se mám rozhodnout pro dítě, ne proti němu. Takhle promluvili karty a špalíčky pro vás na měsíc březen, no a my se uvidíme v siderickém kompasu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhalová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina,
Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. We'll be right back.